Kruh se uzavřel. V roce 2014 záložník Lukáš Vácha získal se Spartou titul a po devíti letech uzavřel kariéru před oslavami svých nástupců. Podívejte se, jak okomentoval jednotlivé hráče z ideální jedenáctky nynějších mistrů. Matěj Kovář, byl jsem velmi překvapený z toho, jakým způsobem prožíval oslavy. Byl to vlastně, nechci říct, jeden z těch strujců oslav, ale já ho vnímám jako tichýho kluka, který má rád svoje zvyky, trénuje poctivě a překvapilo mě, jak to prožíval celý ty oslavy i s fanouškama, i potom jakoby sám. Takže u něj určitě tichá síla a, a překvapení pro mě, jakým způsobem eh, on dokázal ty oslavy dát najevo a určitě velká osobnost. Samozřejmě přišel z Manchesteru na hostování a ví, jak je světový fotbal. Tak myslím, že do té kabiny taky přináší obrovský, obrovský, obrovskou ukázku profesionality a to, jakým způsobem se mají ubírat ty mladší hráči, nebo on je vlastně i mladý, ale ta profesionalita u něj je obrovská. Jedna věc, on se v té bráně dokáže hrozně dostáhnout. Ona to má zvonné postavu, jo? ale je to něco, jako co pro ty útočníky nebo soupeře to musí být obtížné, vlastně zmenší ten prostor. Je obrovský, je veliký a pracuje na detailech, s kterými pracují trenéři Golmanů a dávají tomu obrovský čas. A, a vím, že i on, že o tom diskutují, probírají a tak dále a tak dále. Takže to si myslím, že je hodně zaměřený na detaily Je vlastně v rámci ticháčka i zítky jsou na detailech i vlastně kluci od nás z realizačního Jiří Hlaváč a Aleš Hruška jsou v kooperaci a dbají na detaily toho Golmana a věřím a on to chce a podle toho to taky vypadá. Mladý kluk, který si prošel cestu vlastně Spartianskou akademii potažmo u nás B týmu, přišel do Ačka, začal naskakovat jeden z pilířů obrany v tuhle chvíli. Prošel s nějakým zraněním obrovský potenciál v něm Sparta má. Vyvaruje se občas těch chyb, které možná patří k věku? To tak je. Je mladý, to se může stát každému. Jo? Když si dáme příklad, ať když se podíváme na starší stopery, které jsou v lize, taky ty chyby dělají. I ve světovém fotbale dělají stopeři chyby to si myslím, že je jedna z věcí, která je, až ty chyby dělat nebude, bude v těch nejlepších klubech na světě, si myslím já. Nebo kdyby ty chyby nedělal, tak je ta cesta pro něj. Má veškerý předpoklady, má rychlostní vybavenost, je soubojový hráč. Myslím si, že zapracoval velmi na rozehrávce, která na něj dost padala, když týmy soupeře zavírali Panáka, Krejčího nebo Asgara Sedencena. Takže myslím že on se s tomhle dokázal hodně popasovat a, a myslím si, že jedna, jedna, jedna vlastnost, kterou má, kterou nemají Stopeři v český zeumí, umí velmi dobře vyvíz balon v rychlosti a přečíslit toho soupeře. A to, je, to si myslím, že to je jedna z věcí, která je hodně pro něj ceněná. Asger Serencen. Společně s Kovářem si myslím, že to je pilíř obrany. Spartianský. On je tichý, moc nemluví. I na tom hřišti, když člověk jako pozoruje, tak je vždycky tam, kde má být. Obrovsky si myslím, že zvednul nejen výšku té sestavy, ale uh, i výkonnost standardních situací obraných a ofenzivních. Jo? Protože na sebe vázá, dokáže navázat to, že vezme tu zodpovědnost a odehrává ty míče a čistí ten prostor před tou, před tou bránou. A v kooperaci s tím uh, kovářem udělali velký pro proces, si myslím. Občas se ozve názor, že to je malinko stará škola možná tím projevem nebo takovým úspornějším stylem. Jak se na to díváte? E, dlouhý roky hrál druhou německou ligu, která je velmi náročná, soubojová a u něj je vidět, že soubojovost je to nejlepší. Pozice na hřišti dokáže hrát e, vlastně osmičku, šestku v prostředku hřiště, i když není úplně rychlej, tak to si myslím, že je jeho úplně nejslabší stránka, rychlost, ale je schopný i hrát na stoperu, ať je to v tom troj, systému zleva nebo v prostředku. Obrovská devíza je timing, protože si myslím, že co se týče zakončení hlavou nebo obraný hlavy, soubojového chování v pokutovém území, ať soupeře nebo vlastním, tak je pro něj určitě stěžení. Dobrá kontrola míče, umí udělat klid, chce hrát, chce, nutí se do rozehrávky, takže za mě a ve stěžených momentech je schopný vzít odpovědnost na sebe. Takže takhle pro něj. A velmi stručně charakterově? Charakterově je lídr. Je líder a má skvělou personalitu a, a dokáže strhnout ten ostatní tým jako šéf a je přirozený šéf, není umělej. Tomáš Vízner dlouhodobě se potýkal se zraněníma. Vlastně minulou sezonu byl nejvítěženější hráč party, odehrál nejvíc minut, vlastně železný muž, tak to je to vlastně měl po dlouhý době, po Pavlovi Kadeřábkovi byl první, kdo dokázal tohle z toho vlastně ve Spartě. A obrovsky pracovitý hráč, samozřejmě taky má nějaké limity svoje, ale dokázal se dostat vlastně z nějakého pomyslného dna až v podstatě na vrchol. On to říkal v rozhovoru, že když Sparta dělala před devíti lety titul, tak podával míče. Takže ta cesta pro něj byla taky trnitá. Prošel si spoustu hostování a vrátil se do Sparty. Já jsem ho zažil vlastně v B týmu, kdy, kdy se dával dohromady po operaci třísel a břišní kýly. Takže určitě klobou dolů před ním, jakým způsobem prošel cestu, jak se dostal na tu výkonnost, který je. a, a já věřím, že se bude posouvat dál, protože ten limit tam určitě není v tuhle chvíli. Není ten limit, ale i v pečlivosti při defenzivě bylo vidět, že párkrát si nechal Samozřejmě hráče. Samozřejmě není typický obránce. Jo, to je jedna z věcí, která se trošku zapomíná, že je to přetvořený bek, jo, že úplně nemá ty, to chování toho krajního beka, takže on furt s tím musíme pracovat, nebo furt se s tím musí pracovat a, a já si myslím, že on to moc dobře ví. Lukáš Sadílek, to je takový motor z party, dalo by se říct. Neunavný, neunavný, skvělý kluk, sleduje hokej, je to velký fanoušek hokeje. Vždycky, když se vidíme, tak na mě volá nazdar dny Crosby. Takže mám z něj radost, občas si pokecáme o hokeji, ale, ale taky na něm bylo vidět u Oslav, měl hrozný emoce, slavil ten den narozeniny, slavil to na, hra, v radišti. Uh, ušel taky kus cesty, dostal se do Sparty, když přišel, pamatuju si příhodu, když ležel na gauči uh, v letní přípravě a říkal, tak tohle jsem nečekal, ve Slovácku jsme trénovali, ale, ale tady, tady se trénuje. Takže uh, taky ušel kus cesty, věřím, že jeho potenciál se neje naplnil, ale bude naplňovat dál, protože to, co on je schopný oběhat a, a vyprodukovat na tom hřišti má silný zbraně vlastně v rámci dlouhého autu, na který se Sparta zaměřila. To je jedna z věcí, která jim krásně zapadla do standardních situací a on, je, on se na tom dost podílel. Um, ta pracovitost v tom prostředku hřiště je u něj enormní, takže za mě takhle. Přemýšlím, co všechno máte společného se Sidným Krozbym. <laughs> Jenom ten dres těch tučáků. <laughs> a že, nic víc. A já mám krátkou hokejku, jako on, protože jsem malý a on, jí, on to má schválně. Takže. Mám ho rád, protože si vybral číslo 6. Když to řeknu úplně na dnešení a vůbec o tom, tak jsem si říkal v duchu, nebo i, že on je hoden toho čísla 6. Nejen po mně, ale i v rámci, když si vzpomeneme, kdo s tou šestkou ve Spartě hrál. To byl Zdena Svoboda a další a další, tak on je ten centrál, který mě se osobně líbí, umí, je to dirigent takovej 8-6, není to úplně desítka a umí, je klidnej na míči, vidí, vidí, má dobrý ball control, vidí situace, líbí se mi, jakým způsobem i zapadl do toho, do toho, do toho týmu, přišel vlastně s Brianem pracoval, je to reprezentant finské, má velký potenciál, samozřejmě má své přednosti i svoje slabosti a, a když je potom zápas třeba větší tempu, tak někdy z toho vypadává, což bylo vidět v nějakých zápasech třeba ze Slávy Myslím si ale, že udržel dlouhodobě, dlouhodobě v té sezóně dobrou formu a myslím si, že on je taky jeden z těžených hráčů, který, který Přines do té Sparty i do toho systému, jakým způsobem hraje, tak přines on hodně. Jaroslav Zelený, Tichý kluk, vlastně je to jeden, kdo dokázal s Kuchtou vyhrát titul předtím, tím, než teď se Spartou. To je jediný, vlastně tyhle z ty dva hráči byli jediný, kdo v tom kádru zažil nějaký úspěch. Což je taky vlastně velký paradox, že Zelí není takový, který by byl lídrem, že by přema, přemoc mluvil, nebo že by, že by usměrňoval ty kluky. Ale když se každýho z těch kluků potom zeptáte, kdo je jako jeden z nejlepších fotbalistů, tak řeknou, že to je ten Jarda Zelený. Velký přehled. Řešení situací jeden na jednoho. Já jsem s ním nehrál, hrál jsem vždycky jako proti němu a uh, nutno říct, že uh, kluci ho vidí každý den na tréninku a, a ta zkušenost a jakým způsobem se prezentuje asi vědí moc dobře, že, že, že je prostě dobrý. Překvapilo vás, že se neprosadil ve Slávy, Nemůžu za to třeba ty právě ty emoce, které oni tam hodně vyžadují od hráčů a on, on ten proti proudu. Já si myslím, že to asi byl jeden z možná z faktorů toho, proč ve slávi nebyl tak stavěný nebo vy, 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 vytížený, Když to tady, myslím, že mu hodně sedí ten post, který hraje protože já si ho pamatuju, tenhle post hrál v Hradci za trenéra Kotala, když vlastně vůbec Hradec měl ten, tenkrát takový ten, jako ten lauf, postoupili, hráli 3-5-2 a on hrál toho halfbacka nebo wingbacka. takže já si myslím, že mu dost sedí ten post. Taky mu ho hledali, za začátku začíná hrát stopera, pak nastoupil i nějaký zápasy ve středu zálohy pak ho, dali na Wimbeka nebo na Halfbeka. Myslím si, že mu hodně sedí ten post a hodně mu sedla potom spolupráce s Lukášem Hraslínem, kterou vlastně oni dva, ta levá strana byla, byla, v podstatě jako pro Spartu stěžení po, do, po, po určitou část té sezóny a myslím si, že tam jim to opravdu sedlo. Lukáš Hraslín, užvaný <laughs> Slovák, který ho je plná kabina, e, soutěživý, soutěživý kluk, e, poctivý, je takový ten takový to, on umí dát něco navíc, že člověk musí ho trošku držet, i trenerský stav, protože on je ten, který chce jít jeden na jednoho, holostivější nabránění, ale zase když má tu flow, tak do čeho kopne, což jsme všichni viděli, tak dával góly. Samozřejmě pak on se potýkal s trošku úpadkem formy zranění na konci sezóny, ale, ale díky tomu dostal šanci Adam Karabec nebo Kristof Daněk a, a dokázali navázat na jeho výkonnost. Nepadá přece jenom až příliš v soubojích? I když tím získává výhodu. Je samozřejmě na to choulostivější, jo, na ty soubojové vychování. To určitě je nutno říct, že to tak je. Nemyslím si, že by úplně vyhledával to, že jde za tím, že bude padat v souboji. Myslím si, že jeho slabší je to, že vůbec ty souboje nepodstupuje, že by je mohl podstupovat daleko víc a důrazněji. Jo? Když ho srovnám třeba s Tomášem Čvančarou nebo Adamem Karapcem, nebo s Krištofem Daňkem, tak oni ty souboje ustávají a Hmm. Jsou připravený fyzicky na to, že ho ustoje, jo? Nejsem si úplně u, u Šula, z, u Lukáše Hraslína e, přesvědčený o tom, že je na takový jako fyzický e, síle, jako je třeba čvančí nebo Krištof Daněk s karapcem. jo? Uvidíme třeba. Je to jenom můj pocit. Ale nejsem, si úplně, nejsem přesvědčený o tom, že by padal Lukáš jako schválně, nebo že by samozřejmě, je to choulostivější hráč, je to taková hračička daleko větší, takže on zase na to stranu nutno říct, že těch soubojů, který na něj byly vedený, bylo taky hodně, takže ono taky člověk si občas jako i v jeho typu, že je trošku choulostivější na to. Ale zase nutno říct, já jsem ho viděl, já jsem viděl jeho nohy, jeho kotník v průběhu sezóny, jakým způsobem odcestoval na národák, jak se vrátil z něj, jak se vrátil v rámci té sezóny. Takže tam určitě nějaká ta síla fyzická i mentální, že se chce zakousnout a že do toho zápasu chce, byla určitě vidět a to vlastně dává i potom těm ostatním tu sílu toho, že vidějí, že ten kluk jako jim chce pomoct i v rámci, jak vypadá jeho zranění, nebo že hraje prostě na hraně toho, aby ho vůbec někdo pustil na hřiště. Velké diskuze se vedly to, jakým způsobem spolupracuje s Kuchtou nebo s, Hraslínem. Tomáš je specifický hráč, všichni o něm mluví, ale ukazuje na, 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 každém zápase nebo v každém zápase, že má obrovskou sílu, obrovský potenciál pro to, aby, aby byl úspěšný, aby tu kariéru vedl dál. Samozřejmě jeho nastavení v hlavě není jako Krejdy, v tuhle chvíli, když to řeknu, jde si nějakou cestou poznání a tak dále. Samozřejmě těch věcí je daleko víc, je hodně, je hodně emočně založený, hodně, hodně je to takový, hodně sebevědomě je, je, nutno říct, což já si myslím, že zase ukázka toho, jakým způsobem ten realizační tým a Brian dokáže s takovým hráčem a s velkým egem a, a ze se sebe pracovat, protože i on byl schopný to ego potlačit pod sebe a dát ho tomu týmu. V tom dobrém smyslu. A i vlastně tak, aby si ho srovnala, když to řeknu takhle. Je to mladý hráč, jsou to mladí kluci, myslím si, že se navzájem respektují a všechno se to ukázalo i v rámci té kauzy, i v rámci toho, jakým způsobem bylo dál to vedený k tomu titulu. Jan Kuchta, bohatý příběh. <laughs> Jan Kuchta, tak Honza Kuchta to hodně popsal ve svém posledním rozhovoru. A ne, já jsem za něj rád, vím, že to určitě neměl vůbec jednoduchý. Uh, prošel si svým, ať to bylo že jo, propírání na, na, na to, jak se chová, uh, jak se má chovat na tiskovce Slávie. Uh, ukázal, že, nebo pak vlastně i zápas s Libercem, jo, vypadnutí se Stavangerem, trfil Filtic, uh, měl to na noze, mohl se postoupit, uh, takže taky měl velký propad i v rámci emočního stavu si myslím, i v rámci potom, jak uh, o něm mluvili na slávě a, a, a tak dále. A musel si to projít a, a ve finále, když se podíváme teď, tak je to jeden z tahounů spartianského týmu. Dokázal jim pomoct vlastně, v, když si vezmeme poslední zápas, předposlední před, před, před zápas před Slováckem s Bohemkou, tak vlastně udělal on, ať měl jedna plus jedna. je ceněný. Sparta za něj zaplatila obrovské peníze já si myslím, že to on vrací a on je šťastný, že to Sparta za něj zaplatila i v rámci toho, že se cítí tady jako doma a on to i sám říká, že, se, že, se, mm, mm, že je ve Spartě hrozně rád. My si spolu děláme srandu, on je hrozně uh, nešťastný, že jsme spolu nikde nehráli a že jsme se nepotkali vlastně, takže on vždycky říká, on vždycky říká říkáme si přes dívkama z, z Liberce Tomáš Janů a Honza Nezmar je Padouchu na zdár a, a Jirka Steiner a to, to je strašně baví, takže vždycky na sebe voláme a, a, je fajn, je to dobrý chlap, dobrý kluk a, a je vidět, že když odpustíme toho, že fanoušci v Slávě mu nemůžou zapomenout, že hraje ve Spartě, tak já si myslím, že jeho charakter je velmi správný. Mm -hmm. chodem, kdo teda jinak na koho volá? To my vždycky tak jako by je, střídáme to, jo, vždycky, jo, jakkoliv, jak nám to přijde na jazyk, co zrovna ho napadne, tak já vždycky to, to opětuju. Takže on na mě vždycky volá na hřiště, padouchu nazdar, já na ně na zdar všechno dobrý, takže, takže máme takovýhle, takovýhle interní, interní joky spolu. Mm -hmm. Jak je možné, že se tak s tou Spartu za tak krátkou dobu a ze poměrně čerstvou slavistickou minulostí? Protože Sparta, těch to taky bylo vidět. Sparta je specifická sežere každýho. V tom no, tak taky. Jo, ale je to, já jsem, je to jiný. Je to, je to takový... Um, on se do toho vložil a vzal si to za svý, jo, a je to, i ty fanoušci, je, je, je furt vidět, je na očích, propírá se. On to má třeba i trošičku rád, že tam je, takže ono ho to, to, toho vtáhne, teď on chce všem dokázat. I si myslím, že ho hodně tohle z toho hnalo, že chtěl dokázat to, že se ukáže ten čas, kdo je udělal jaký rozhodnutí. Myslím si, že to v něm hodně že hodně to v něm bylo a on to všem chtěl dokázat i potom, v rámci, jaký trest dostal za to kopnutí, mm, za tu červenou kartu a tak dále, že se mu úplně nedařilo. Tak já věřím tomu, že on si tohle nastavil a teď je to prostě vidět. A, a i v rámci toho že Sparta mu dala jasný signál, že ho chce, že ho chce koupit a on zatím šel, tak, tak to ukazuje jasný směr.